pátek večer jsme byli s vicepremiérem Hamáčkem jednoznačně informováni o závažných skutečnostech týkajících se bezpečnosti naší země. Dnes jsme informovali pana prezidenta Zemana o tomto případu a o navrhovaném postupu a prezident nám vyjádřil absolutní podporu. Na základě jednoznačných důkazů získaných vyšetřováním našich bezpečnostních složek musím konstatovat, že existuje důvodné podezření o zapojení důstojníku ruské vojenské zpravodajské služby GRU jednotky 29155 do výbuchu muničních skladů v areálu Vrbětice v roce 2014. Při této explozi došlo k obrovským materiálním škodám, vážnému ohrožení a narušení životu mnoha místních obyvatel, ale především zde zahynuli dva naši spoluobčané, nic netušící nevinní otcové rodiny. Chtěl bych ocenit práci našich bezpečnostních složek, Policie České republiky, zejména Národní centrály boje proti organizovanému zločinu, které v dnešní obtížné době covidové pandemie odvedly profesionální práci. Tento případ dál šetří orgány činné v trestním řízení. Česká republika je zvrchovaný stát a musí na tato bezprecedentní zjištění odpovídajícím způsobem reagovat. Pan vicepremiér Hamáček bude informovat o konkrétních krocích, které jsme přijali. Děkuji. Děkuji, dámy a pánové, dobrý večer. Mě velmi mrzí, že takto zásadně utrpí česko-ruské vztahy. Nicméně, jak už řekl pan premiér, Česká republika musí reagovat. Jsme v podobné situaci jako například Velká Británie v případě pokusu o otravu v Salisbury v roce 2018. Já jsem si na 19. hodinu, někteří z vás to možná zaznamenali, předvolal ruského velvyslance Zmejevského a oznámil se mu následující postup. Jako ministr zahraničních věcí České republiky jsem se rozhodl vyhostit všechny pracovníky ruské ambasády v Praze, které byly našimi tajnými službami jasně identifikováni jako důstojníci ruských tajných služeb, tedy SVR a GRU. Do 48 hodin musí opustit Českou republiku 18 pracovníků ruské ambasády. Mimochodem, to také osvětluje, proč jsem nemohl komentovat vaše dotazy na otázky spojené s mojí cestou do Moskvy. Byl jsem cílem mediální i politické kritiky, ale já jsem prostě nemohl postupovat jinak. Takže vás všechny prosím za pochopení. Společně s panem premiérem průběžně informujeme naše spojence, partnery v Evropské unii a v NATO a žádáme je o podporu. Děkuji vám za pozornost. Děkujeme, na shledanou. Děkujeme.